3, 2, 1, start. Klub biatlonu Rožnov pořádal kvalifikační regionální závod Českého poháru mládeže. Do areálu Skokanských můstků na Bučiskách, kde má klub základnu, zamířili závodníci z celé republiky. Dneska tady přijelo téměř 180 závodníků v žákovských kategoriích do 15 let a máme tady závodníky zhruba z 20 klubů. I z Čech, i z poměrně vzdálených koutů naší republiky, takže jsme za to rádi, že se to tady našlo nějakou tu svoji tradici a že tady jezdí lidi rádi. Změřit cíle s těmi nejlepšími si samozřejmě nemohli nechat ujít členové domácího Rožnova. Z rožnovského klubu biatlonu nám tady závodí dneska kolem 20 závodníků. Již v tuto dobu už máme za sebou odběhli vlastně první úsek hodinový, kde startovalo 100 závodníků a už víme, že dneska tady máme dva vítěze v kategorii předžáků a v kategorii žáků A. K bratrům Popovým, kteří získali první dvě medaile pro Rožnov, se přidali další. Na stupně vítězů se dostala Fojtášková, těsně pod nimi na čtvrtém místě skončily Mičelová, Švecová, Krupová a Fjurášková. Body, které vybojovali v Českém poháru, mohou obhájit v dalším kvalifikačním závodě, který bude v Ostravě. Rožnovský biatlon si na nedostatek zájmu nemůže stěžovat, přesto stále hledá nové členy do svého týmu. Od začátku prázdnin bychom chtěli otevřít ještě novou věkovou kategorii pro mladé biatlonisty. Je to věková kategorie od 6 do 8 let, takže do této kategorie ještě přijímáme další zájemce. Pokud někdo by chtěl si vyzkoušet ten biatlon, přijďte za náma. Kontakt najdete na našich webových stránkách www.biatlonrožnov.cz.